Příhodný a nejznámější přívlastek Valtic je město vína. Pod touto značkou se tu vyrábějí vína a také zde vyrůstají mladí vinaři, kteří zde mají možnost vzdělávat se přímo v oboru na střední vinařské škole. Vzdělání budoucích odborníků podporuje také Jihomoravský kraj, který investoval do vybudování nového vinařského centra excelence. Výukové centrum sídlící v budově školy bylo otevřeno počátkem nového školního roku. Dnešního dne, 1. září 2017, je slavnostní otevření nově postaveného centra excelence. Co vás vedlo k tomu rozhodnutí vybudovat tady toto nové centrum? Je to centrum, které bude sloužit jak pro celoživotní, tak i prvotní vzdělávání vinařů. A takový prostor, to znamená plně vybavený a velmi hezký přednáškový sál s kompletním zabezpečením pro řízené degustace, kompletním zabezpečením pro degustace na všechny významné soutěže u nás tady na Moravě chyběl. Centrum excelence bude sloužit jednak pro celoživotní vzdělávání, to znamená, bude tady celoživotní vzdělávání dělat jak Národní vinařské centrum, tak i vinařská škola. Potom bude sloužit pro prezentace i soukromých firm v oblasti vinařství a vinohradnictví i pro přednáškovou činnost našich i zahraničních lektorů. Nejtěžší bylo sehnat finanční prostředky, za to je jednoznačně patří dík Jihomoravskému kraji, který kompletně 100% dotací tu rekonstrukci zainvestoval. A potom samotná stavba trvala zhruba rok. Dvoupodlažní budova poskytuje kompletní zázemí pro vinaře, které bude využívat jak škola, tak Národní vinařské centrum. Při příležitosti slavnostního otevření byly představeny prostory, jež budou sloužit k výuce a přednáškové činnosti. Když jsme začínali s tou prací, jednak tady, jednak i na tom zákoně a vůbec na takové trošku renesanci, tak mě napadala jedna sloka z jedné písničky skupiny Elán, jmenuje se ta písnička Zajace a tam se říká, najprv treba něco správně vymyslet a potom stačí jednoducho velmi chcieť. Takže my jsme nejdřív vymysleli pár dobrých myšlenek a velmi jsme chtěli a naštěstí se povedlo zaangažovat mnoho lidí, kteří měli možnost to nějak ovlivnit, jak politici, tak i odborníci, vinaři, kteří se pro ty dobré myšlenky nadchli. A jedna z nich je právě i nové centrum excelence, které vlastně v sobě shrnuje několik pozitivních věcí. Je to taková symbioza, synergický efekt mnoha věcí, ale ta základní je, že chceme, aby vinaři, someliéři, zájemci z řad veřejnosti měli možnost se celoživotně dál vzdělávat, celoživotně připravovat, anebo dozvídat se informace o vinařství, o životě jednak vinařském, ale i o víně jako takovém. Jihomoravský kraj investoval do centra přes 32 milionů korun. Stejně jako jeho předchůdce, také Bohumil Šimek podporuje vinařskou kulturu na Jižní Moravě. Tak zcela určitě Jihomoravský kraj má k vinařství blízko, to víte sama nejlíp. My musíme říct, že už můj předchůdce měl zájem tohle centrum vybudovat, protože Národní vinařské centrum, tak jak působilo v prostorách zámku, tak to bylo, bych řekl, trošku nedůstojné, nejenom toho renomé, ale i samotných těch prostor. A já jsem rád, že Jihomoravský kraj finančně vybudoval tohle zázemí, nejenom pro Národní vinařské centrum, ale i pro potřeby vinařské školy, které tady máme odtud nedaleko. A myslím, že pro všechny Moraváky a hlavně pro všechny vinaře. Jižní Morava je vinařská, 95% vinic je na Jižní Moravě a sám jako čím dál tím víc poznávám, že lidi mají víno zájem a tady tohle si myslím, že je zrovna věc, která tady tohle by mohla podpořit. Víno k Jižní Moravě zkrátka neodmyslitelně patří a nové Valtické centrum excelence tak zajisté přispěje k dalšímu vzdělávání a důstojné propagaci vinařství.